Dobrý den, lidi, jdu si zahrát Airsoft, jo, Airsoft prostě, Airsoft, more. Airsoft je prostě nejlepší hra. Prostě tady střílíš, kámo, kuličky a máš prostě kuliček. Kuliček jak stádo ovcí, kámo. Dobrý stádo, kámo. Velký stádo, brácho. Je, pistolka. 220. No vole, já nemám přebyto, určitě, kámo. Kámo, počkej. Vám ukážu kouzlo, kámo, jak budu vybaven jak šafařík, jo? Tak. Tady si dám skin. A tady si dám maskáčovský. Tak, tady si dám jiný. Jaké, kámo? Tečka. Nebo toto. Já si dám toto. Tak. A teďka si... Tak. Jo. A teďka se koukejte na to kouzlo. Na to kouzlo. Koupíme si tlumič. Hej, koupíme si nejdražší tlumič a to je tady tento, kámo, koukej. Tak. Jo. Ty vole, to je tlumič. Ty vole, já jsem dobrý. Než vytáhnu pistolku, tak... Ty vole, to byl prd smrt. Tam je jeden, tam je druhý, vole. Tak se rozhodni, kam mi ty hráče dáš, vole. Jinak ti šafaříka strčím do prčic, kámo. Jo? A víš jak? A víš proč? Víš jak a proč? A víš proč a jak? Protože já neumím stříhat a učím se to, kámo, a nejde mi to a jsem línej si to naučit, prostě já na to seru, kámo. Buď skončím YouTubem, anebo, kámo, musíte mě v tom pozbudit, kámo, třídou, protože já se jinak na to vyseru. Dobrý prsis, kámo, dobrý se soustral a trošku se z nás zvedl ego. Jsi z nás zvedl ego, že? Egoista. Easy peasy. Ale co to je? Dobrý, nemůžu být sprostej furt. Ale more! Ty seš takovej bd, kámo, co to máš tam? Ty máš tam triko BDC. Easy. Dobrý, tak jsme prohráli, ale mně je to jedno, protože já si tady... Tak, jo. Hej, dáme si AKčko. Dáme si AKčko. A nebo AK12, AK47, nebo dáme si Gčko, vole. Gčko je fakt specialita moje. Mega, ale fakt je dobrá specialitka, kámo. Tam, vole. Osereš, kámo. To má. Ale mě se to neuložilo do prčec. Dobrý. Budu chodit na Airsoft, brácho. Ty na co se koukáš a máš 16 odběr a to už mi začínáš srát, dej mi ten odběr a nejseš degeš. Protože už jako... Pokud nechceš být degeš, jako... Ty vole! Dobrý snipe, kámo. Kámo, hej, vy 4, jo. A víte, že já nemám, že má 16 odběratelů. Takže vy 4, pokud do těch 3 týdnů nebudete mít odběr u mě, kámo, tak končím s YouTubem. A to finálně. Takže se nikdy nevrátím. Jo?
Tak prosím, ať na tomto videu aspoň bude nějakých 40, ne kecám, 40 vole, ne. 5 lajků, jo. A když tady bude 5 lajků, tak jste mě pozvudili a ještě do komentářů mě napište něco hezkýho. Kámo, buď MK41 nebo Gčko, kámo, já si vezmu Gčko. OK, má Gčko, vole. Je to dobrá zbraň jako to Gčko. Má to 110 nábojů, kámo, a... Zhebni. Kámo, more, ty stádo ovcí, kámo. Ty jsi bílý jak kundibán, vole. Ne, kecám, žádný vole. My jsme bratia. My jsme český, polský, německý a rakouský a slovenský jsme bratia, kámo. Protože jsme my 4 jako tento stát. Jo, 4. Tak jsme prostě stádo. Prostě. Takže když někdo napadne Česko, tak určitě nám pomůže Německo, Polsko, kámo. A Česko bude bojovat! Ne, ono, Česko je takový, že se vždycky zdá a sere na ostatní. Zhebni! Sedu na tebe. Bolos. Ale tak more, můžete to zabít, kámo? No, hurá. Máme tam toto. Ne, to je moc prostý. Ne, to je hnusný. Jo, výpečky jsou dobrý. Tyba, se mi to laguje z toho. Je tam. Je na longu, jo? Na longu. Ty vole. Tak zherni. Abych začal znova. No tak já začnu. Jaký kokon mě Hej ho, mám pupek jako Santa Claus. Ty vole, oni si tam řechtali koupice. Jak se na to beru ven. Já už to. Mám pupek jako Santa Claus. Když zakopnu, tak se znáš jako kosmonaut. Hello, je tady obsluha. To není dietní dotek. Abych začal znova. Je lavina, povidla. Kurva, to je popliva. Popliva, kam. No vy, dejte like, odběr a tak mě Hej, more. Dobrý. Dobrý. Ha, tak čus.